Když mluvíme o tom, že se má víc luštění, víte, jak nejčastější, co vidím chybu v těch běžných doporučeních výživových, tak je to, že se mám říkat, co všechno máte přidat, ale to pak vypadá, že si jako myslím, že máte tak 1,5-2 žaludky. Ale to vlastně není v praxi možný. Napřed se musí něčeho ubrat a pak můžete něčeho přidat. Víte, možná jste slyšeli, jak byl jeden čas, 5x denně zeleninu dětem. Výborná myšlenka. Kdyby ty děti byly hladové, jak třeba ty africké, to by šlo rychle. Ale ty děti jedí, jsou zvyklé už na nějakou skladbu jídel. Pokud chceme, aby jedli víc zeleniny, tak pokud jim dáme k vepřového knedla zeleninový salát, je 99% předpoklad, že to jíst nebudou. Nejsou na to zvyklé. Není to přirozené. Proto je třeba uvažovat o změně skladby toho jídelníčku. A teď se zamyslíte nad jednou věcí. Když řekneme 20 kg luštění na hlavu a rok, víte, třeba když budeme srovnávat bílkoviny, koncentráty, maso, sýry, maso. Masa se jí dneska asi 60 kg na hlavu a rok, za socialismu se jedlo asi 90. A těch 20 kg luštění ale je, když to uvaříte, skoro 60 přes 60 kg jakoby ekvivalentu masa, získáš bílkovin, ale hlavně objemu jídla. Takže vy, kdybyste snědli 20 kg luštění za rok, tak prostě musíte něčeho ubrat a jako analogickým ekvivalentem je vlastně to maso. Pokud bychom chtěli naplnit tady to výživové doporučení, které dole jste si mohli vzít, tak byste museli snížit spotřebu masa na bezpečnou míru a ta bezpečná míra podle zase těch spousty populačních studií se jeví, že asi 1/10 současné spotřeby živočišných potravin. Je v celku jedno, jestli maso, mléčné výrobky nebo vejce, protože všechny ty živočišné potraviny mají právě ten handicap, že nemají ochranné látky. A to je dneska to, co chybí ve stravě. Takže měli by se snížit asi na 10% současné spotřeby. Pak bychom mohli očekávat ty zaslíbení, že z důvodu špatného jídla neonemocníte. Bylo by to tak, jak předpokládám, kdybyste měli tu spotřebu, měli by se vám dostavit ta pozitiva, ta zaslíbení, která jsou třeba, když se změní skladba jídel, jinak mám spoustu vždycky grafů k tomu, ale vychází to pak třeba nejlíp u diabetu, tam třeba to vychází 90% až jako zlepšení toho zdravotního stavu. Tam ta účinnost je velká, tak víte, že dneska se diabetikům v podstatě doporučeno zdravá výživa, žádný už speciální potraviny diabetický. A u srdečně-cévních chorob, většinou to je 50-60%, jsou na tom lepší lidé, kteří změní ten jídelníček, než ti, co se stravují konvenčně. A to jsou výzkumy na adventistech 7. dne, no, církvi adventistů 7. dne, kde oni mají už několik generací, kdy se tak stravují, ale když jsem se díval, tak někteří z nich třeba na tom byli hůře než ti, co se stravují konvenčně, protože jedli hodně mléčných výrobků. Čili nelze říct, že by všichni ti adventisté se stravovali třeba takhle, jak o tom mluvíme v tom doporučení. Takže je předpoklad, kdyby skutečně jsme to takhle realizovali, tak ty výsledky bychom mohli mít. Třeba bylo zajímavé, jestli jste viděli film Vidličky a nože, hodně to teďka běželo, a tam byl takový zajímavý ukázka, jak v Norsku narůstala mortalita na srdečně cévní choroby a v roce 1942 přichází Hitler do Norska a všechno maso vzal Norům. To šlo na frontu, norové maso neměli a teď je v tém grafu vidět prudký pokles mortality na tyto choroby a po válce, kdy zase teda se to vracelo, tak zase se vrací i ten nárůst. Z toho je zajímavé to, že ta náprava by mohla být poměrně rychlá, že to není otázka 10-15 let, než by se projevila účinnost takové změny stravování, ale že to je otázka třeba roku, dvou. Okamžitě by se to projevilo společensky jako velmi, velmi významně. Tak to je, řekněme, jedna myšlenka a ta druhá myšlenka, ta byla v tom, že kdyby víme, že to tomu tak není, že jo? A je zde spousta asi důvodů, proč tomu tak není. A ze zkušeností vím, že jeden z důvodů je, aby člověk přirozeně inklinoval k jiné skladbě stravy, že musí i změnit trošku myšlení. Že to jaksi úzce souvisí. Že pokud člověk chce jenom to řešit výživou,
je to nepřirozené, je to člověk to trošku se nějakou dobu do toho nutí a pak se stejně vrátí do nějakého kompromisu. Zpravidla už ne úplně zpátky, ale nevydrží nějaký ideál, který si vytkal. Ale lidé, kteří to vemou celkově jako změnu životního stylu, tak jim to není nepřirozené, naopak. Takže to je jeden postřeh a druhý postřeh je o kvalitě potravin, že když se to chcete naučit co nejrychleji a přirozeně změnit stravovací návyky, tak se jeví, že je velice zajímavá cesta naučit se vnímat kvalitu potravy. To je vlastně otázka teď třeba těch farmářských trhů, kdy máte možnost někde teda koupit si potravinu a srovnat si to. Pokud kupujete v Kauflandu, tak tam nevíte. Tam to srovnání nevíte, odkud to je, jakou to má kvalitu. Pak to můžete srovnávat. A pokud se naučíte vnímat kvalitu potravin, nesníte cokoliv. Prostě ono vám to už nedá, už vám to nechutná, nebo to tělo vám reaguje, že to nechce. A nemusíte se o tom přesvědčovat nějakou teorií, ale prostě to tělo vám říká, tohle ne, tohle ano. Takže doporučuji orientovat se na kvalitu potravin. A jako ještě takový malý trik, který jsem praktikujeme v rodině a který jsem mnohdy doporučil a jeví se, že fakt to lidem funguje, tak je v organizaci jídla. Nedávat na talíř, ale dát na mísu. A vybírejte. A u nás v rodině třeba bylo takové pravidlo, že ať si vemou děti, co chtějí. Nikdy nebyly nucené, že musí to nebo ono sníst. Ale co si dali na talíř, tak to teda museli sníst. Když jsi to vzal, tak si to sníst. To už. Ale co si vemeš, to je tvoje. To se rozhodne. Samozřejmě má to handicap, jestli snědli čokoládu dopoledne a pak nejedli, ale stejně by, kdyby do nich chtěl člověk spát, tak to stejně nemá cenu. Tak to je jeden prvek. A teďka tím, že vy si vybíráte, že to je na míse, tak si představte, že vy si vemete jeden kousek z té mísy. Řekněme, budete tam mít karbinátky, řeknu příklad brambory, zeleninu. Naberete si, dáte si trochu, nevíte, jak to bude dál. Co má. Ideální je, když přednu k hrašce, prokujem hraška, ať mám dobrý příklad, který je, vemu tu zeleninu, neudělám jenom květák, ale já udělám květák, udělám cibuli, udělám třeba celer, udělám víc druhů a dám to na mísu. A teď si vybírám. Vemu si první kousek, vemu si kousek celeru a já nevím, co bude z druhý kousek, to se rozhodnu, až to sním a teď se rozhodnu, co bude z druhý kousek. Tímhle způsobem já se vlastně stále toho těla ptám, co chce to tělo, na co teďka máš. A jestli se naučím toho těla ptát a komunikovat s tím tělem, co ono chce, tím já si zlepšu tu schopnost vnímat, co objektivně potřebuji. To tělo je nejobjektivnější v tom, aby mě řeklo, co zrovna potřebuje. Víte, že zvířata se podívají z dálky na misku se žrádlem a ani k tomu nejdou. Oni už z dálky poznají, že to pro ně jako není žrádlo. Člověk má stejné schopnosti. Jenom si musí obnovit, protože máme pod nánosem představ, co máme, co musíme, co bychom měli, ale není špatné prostě naučit se vnímat přímo, co to tělo mě řekne, co potřebuje. Takže to je asi to, co jsem vám chtěl sdělit v tom čase, který jsem měl, co vám může být užitek.